Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DONA 114 se věnuje řešení iracionálních rovnic. Příklad první, řešte rovnici. Odmocnina z výrazu 3x plus 1 se rovná 2. Neznámou x máme pod odmocninou, proto obě strany rovnice umocníme na druhou, což je důsledková úprava. Při ní sice žádné řešení nestratíme, ale některá řešení nám mohou přibýt. Proto je zkouška nutnou součástí řešení rovnice. Danou rovnici tedy umocníme na druhou a dostaneme. Odmocnina z 3x plus 1 na druhou je 3x plus 1, rovná se 2 na druhou jsou 4. 3x se rovná 4 minus 1 je 3, x se rovná 1. Protože jsme umocnili na druhou, musíme provést zkoušku. Číslo 1 nejdříve dosadíme do levé strany rovnice. Odmocnina 3x 1 plus 1 se rovná 3x 1 je 3 plus 1 je 4, máme tedy odmocninu ze 4, což je 2. Pravá strana rovnice se rovná 2, to znamená levá strana rovná se pravé straně, proto je číslo 1 kořenem dané rovnice. Příklad druhý, řešte rovnici odmocnina z x plus 5 se rovná x plus 3. Neznámou x máme pod odmocninou, proto obě strany rovnice umocníme na druhou. Odmocnina z x plus 5 na druhou je rovna výrazu x plus 5. Výraz na pravé straně rovnice můžeme umocnit na druhou podle uvedeného vzorce a dostaneme x na druhou plus 6x plus 9. Upravíme a dostaneme kvadratickou rovnici x na druhou plus 5x plus 4 rovná se 0. Kvadratický trojčlen na levé straně můžeme rozložit na součin kořenových činitelů. X plus 4 krát x plus 1 rovná se 0. To znamená, jedním kořenem rovnice je číslo minus 4 a druhým kořenem je číslo minus 1. Protože jsme umocňovali na druhou, což je důsledková úprava, musíme provést zkoušku. Nejdříve provedeme zkoušku pro číslo minus 4. Dosadíme do levé strany rovnice a dostaneme odmocnina minus 4 plus 5. Minus 4 plus 5 je 1 a odmocnina z 1 je 1. Pravá strana rovnice pro číslo minus 4 je rovná minus 4 plus 3, což je minus 1. Vidíme tedy, že levá strana se pravé straně nerovná, proto číslo minus 4 není kořenem dané rovnice. Nyní provedeme zkoušku pro číslo minus 1. Levá strana odmocnina minus 1 plus 5, minus 1 plus 5 je 4 a odmocnina ze 4 je rovná 2. Pravá strana rovnice minus 1 plus 3 jsou 2, to znamená levá strana se rovná pravé straně a číslo minus 1 je kořenem dané rovnice. Příklad třetí, řešte rovnici odmocnina z výrazu 2x minus 4 minus odmocnina z výrazu x plus 5 se rovná 1. Neznámou x máme pod odmocninou, proto umocníme obě strany rovnice na druhou. Levou stranu rovnice umocníme podle uvedeného vzorce a dostaneme. Odmocnina z 2x minus 4 na druhou je 2x minus 4, minus 2 krát odmocnina z 2x minus 4 krát odmocnina z x plus 5 plus odmocnina z x plus 5 na druhou je x plus 5 rovná se 1 na druhou je 1.
2x plus x je 3x, minus 4 plus 5 je 1, minus 2 odmocniny z 2x minus 4 krát odmocnina z x plus 5 se rovná 1. 3x se tedy rovná 2 odmocniny z 2x minus 4 krát odmocnina z x plus 5. Nyní opět umocníme rovnici na druhou a dostaneme 3x to celé na druhou je 9x na druhou, 2 na druhou jsou 4, odmocnina z 2x minus 4 na druhou je 2x minus 4 a odmocnina z x plus 5 na druhou je x plus 5. 9x na druhou se rovná 4 krát, nyní roznásobíme každý člen s každým. 2x krát x je 2x na druhou, 2x krát 5 je 10x, minus 4 krát x je minus 4x, minus 4 krát 5 je minus 20. 9x na druhou se rovná, 4 krát 2x na druhou je 8x na druhou, 4 krát 10 minus 4x je 6x, 4 krát 6x je 24x, a 4 krát minus 20 je minus 80. Dostali jsme tedy kvadratickou rovnici x na druhou minus 24x plus 80 rovná se 0. Kvadratický trojčlen na levé straně rovnice můžeme rozložit na součin kořenových činitelů x minus 20 krát x minus 4. Prvním kořenem je tedy číslo 20, druhým kořenem je číslo 4. Protože je umocňování důsledková úprava, je zkouška nutnou součástí řešení. Nejdříve provedeme zkoušku pro číslo 20. Levá strana odmocnina 2 krát 20 minus 4 minus odmocnina 20 plus 5 rovná se odmocnina 2 krát 20 je 40 minus 4 je 36 minus odmocnina 20 plus 5 je 25. Odmocnina z 36 je 6, minus odmocnina z 25 je 5, 6 minus 5 je 1, odmocnina z 25 je 5, 6 minus 5 je 1. Pravá strana rovnice se rovná 1, protože levá strana rovnice se rovná pravé straně rovnice, je číslo 20 kořenem dané rovnice. Nyní provedeme zkoušku pro číslo 4. Odmocnina 2 krát 4 minus 4 minus odmocnina 4 plus 5 se rovná odmocnina 2 krát 4 je 8 minus 4 je 4 minus odmocnina ze 4 plus 5 je 9. Odmocnina ze 4 jsou 2 minus odmocnina z 9 jsou 3. 2 minus 3 je minus 1. Pravá strana rovnice se rovná 1, levá strana rovnice se nerovná pravé straně rovnice, proto číslo 4 není kořenem dané rovnice. Daná rovnice má